6, 6, 5, 7. A na 7. místě ve finále druhé ligy juniorů Easy Dance Nymburk. Poprosíme zástupce, aby si přišli pro diplom. V rámci juniorské kategorie jdeme na místo 6. 6, 7, 7, 4, 5, 6, 4. A na místě 6. v juniorské druhé lize. Vydržte chvilku, přišel za mnou můj kluk David. On je muslimský publik, ale co se mnou chce vyfotit, tak si dovolíte, budeme tady na stupni vítězů. Vydržte chvilku, jo, prosím. Díky, ten můj muž. Díky. Tak, díky. A my máme před sebou místo 6, které jsme si ještě nedohlásili. Na místě 6. 4, 6, 5, 4, 7, 7, 6. HBN. Poprosíme zástupce o diplom. Místo 5. 6, 3, 6, 5, 5, 6, 3. Místo 5. Taneční skupina Rytmus Olomouc. Krásné 5. místo v celé České republice ve druhé lize. Místo 4. tedy poslední místo před finálovým umístěním na stupních vítězů. Místo 4. 5, 2, 2, 7, 7, 5, 7. Neuvěřitelný rozptyl. Tím pádem 4. místo pro MHRA. A to je studio Domino Praha a už vidím i intro kardinála. No, připravte si ty transparenty, ať je vidíme všichni. Místo 3. 4, 3, 3, 2, 2, 4, 3. Na místě 3. to bude buď červená, zelená nebo růžová. A na místě 3. ve druhé lize růžová. Počty ještě kousek dozadu. Intro Karviná, poprosíme kousek dozadu, akcent Ostrava. Vy budete stavit po cestě zpátky, vy to máte kousek od sebe, tak se budete stavět na každý benzínce a budete slavit. No tak jako první a druhý místo dohromady, teď už to máte na stejnou teď skoro. A holky, prosím vás, ještě nebrečte. Víte, jak bude vypadat na těch fotkách ta vaše ubrečená hlava? No krásně, prej. No tak to jsem zvědavá. Za 10 let budete sedět doma s manželem a manžel bude říkat, co to je za fotku tohle? Proč jsi brečela? Takže druhé místo, druhá liga junioři. Umístění od poroty 2, 2, 3, 3, 4, 4, 1. Takové je umístění od poroty na druhém místě druhé ligy. Na druhém místě v rámci juniorské kategorie. Taneční klub
a dostanete zlatý medaile. Já záměrně říkám akorát nejubrečenější holky, protože mají statečného chlapa, který nebrečí. Ale ten chlap tam samozřejmě hraje svoji roli a ten nebude utěšovat všechny. Jsem zvědavá, kterou z nich si vezmeš a se kterou se potom za těch 10 let budete smát nad těma fotkama, jak holky byly ubrečené. Tak to bychom měli druhou ligu. Super! Rozdáme zlaté medaile. Tady už se nám fotí medaile stříbrné i bronzové. Akcent a domino. Dobré. Tak si příště berte aspoň nějaký šminky, které se prostě nerozmažou. Tak slečny, až budou mít zlaté medaile, půjdou na první místo. Okay. My bychom ti chtěli týmově poděkovat, máme tě moc rádi. Tak to bylo poděkování od AT Studio Domino Praha. Růžové ovace pokračují. A my máme před sebou Extraligu juniorů, vyhlášení výsledků. Tady na prvním místě junioři dostávají od Diadory poukaz na obuv značky Diadora pro každého člena vítězné skupiny. Upozorňujeme, že nejsme limitováni počtem členů vítězné formace. Je jedno, jestli jich je 25 nebo 18. Tady je. Jenom jedna dvojka. Na místě 6. v Extralize juniorů. Umístění od poroty 6-5, 6-6-5, 6-5. Na konečném 6. místě v Extralize Horizonty Havířov. Superovky, perfektní. Prosíme zástupce, jestli by se přišli pro diplom. Místo 5. 5, 6, 5, 4, 6, 5, 4 a konečné 5. místo v rámci Extraligy juniorů pro taneční školu Dance for Life Opava. Místo 4. 6, 3, 4, 5, 3, 4, 4. A konečné 4. místo v rámci Extraligy pro AT Studio Domino Praha. Poprosíme zástupce o diplom.